Ahoj lidi, dneska budeme hrát fotbal, takže doufám, že se bude líbit video samozřejmě. A tak, budeme hrát různé sračky, budeme dělat samozřejmě. Budeme hrát ty nové jedničky, možná auťák, zkusíme najít ještě nějaké lidi na fotbal a jo, užijte si video. Dobrý den, pane. Kámo, co říkáš na ten baník? Co? Kámo, nevím. Kámo, hejme už to nebaví, baník. Jako abych se díval, kámo, ale já dám nástupný, vole. 8-3 je to. 8-3? Počkej, Danek. Však tu se platí stupne, ne? No. Životní zákrok Burmana. Kámo, já jsem myslel, že ten typek mluví v pohádce, kámo. Děkuju. Mám rozvázanou tkáničku, jsem si tak všiml, kam, ale nevadí. No, tak nic. Trošku to klouže jsem zjistil, ale kamo. To nic. Na vádě. To se úplně nechtěl dělat, nevím, jestli to šlo poznat, kámo. What? Kámo. Na vádě. Škoda. Já nevím, co dělat, vole. Z první vole, tak nic. Oh shit. Tak to je ten, kamo, nejpomalejší, vole. Aha. Dobra, no nevadí. Jsem ani nevěděl, že jsi za mnou třeba, ale tak... Škoda, kamo. Shit. Bylo easy, kamo. No, mě tak nebaví ty AI songy, vole. Fičo. Kamo, oni chtěli dát na World Cup AI songu, chápeš? A úplně nájezd jak mrtka, kamo. Aha, tak nic, kamo. Kurva. Tak nic. Kurva, vole. Aha, a? Chodzi na
Je. Kámo, co když si fakt udělám taky kanál, kámo? To si to ti dá to. Mě stejně smazali ten předtím účet, kámo. To ti smažu, kam tam dáš. Epsteina. Epsteina. Že lidi natáčím na Jeffrey Epsteina. Kámo. Hej, kde je s tím míčem, ty vole? Jo tak? Záměr. Jež, jak se to zatočilo, můžeš mi říct, jak si to, vole, chytl? Tak to neumíš, vole. Centrum, Messi! Gol! Škoda. To dá moc ne, kámo. Jaj. Hej, přísám, jak já natáčím, mě to nejde, kámo. Dík. Hrál, vole. Jako jo, To nevadí. To je Additional Force. nemůžeš. No, mně se líbí ten pocit, že jak natáčíš, tak všichni si myslí, že jsi úplně nevyslavný youtuber, kamo. To bylo ještě ve vzduchu, kamo. Tak to je moc vysoko na mě. Dobrá, no. Hej, úplně bych si to nejradši zpracoval teď jak svině. Jaj, škoda. Škoda, kamo. Já, to bylo moc, promiň. Co, opět. Kámo, dobrá nahrávka. Ano. Jaj. Navádí, kámo. Co tam dějí? No, kdyby to chytla kámo holka. Však dělej, kam můžeš. Ty si to mohl. Na nůžky? Jej, no, ty vole, nevadí. Ale díkec. Já to furt dávám do výšky, kámo, sorry. To jestli to přeletí. Maňo, zabij, kámo, sraně. Já jsem viděl, jak už se nahýbal na tu stranu, kámo. Jak se jmenuje? Zase jsem viděl, jak se nahýbáš, kámo. Hezký, kámo, ale... To dám odsud.
Zás do výšky, chápeš? Teď už vím kam skočit smrt. Kam? Jedna čunta na tom fines. Honza, víš co? Já se bojím kopat silně, Já se bojím kopat silně, kamo. Já jsem tak dlouho silně nekopal. Krásná. Třeba to pomůže, kamo. Teď. Co? Já miluju volný kopy. Free kicky. Nejoblíbenější věc. Kámo, dobrý? Jej 12, Mario! 13 o rok starší! A tobě je 19! A já ještě nejsem, kokote! Jo, ale málem, kamo. Kurva. A kdybych to dal na bránu, tak by to byla šibenice, vole. Zkusím ještě jednou, kamo. Čet, čumte. Druhá šibenice. Jaj, škoda. To nedám odsud. No, obehrával všechny. A i trenéry. Kámo, poslední, kámo, a ta se musí vyplatit. Tak. Dobré. Díky, že jste dokakali tuhle video. Doufám, že se vám líbilo, samozřejmě. Nevím, jak dlouho to bude, nevím, kdy to vyjde, ale jsem brzo. Takhle mohli jste očekávat hodně, samozřejmě, ale to nevadím. Každopádně dávajte lajky, dávajte komenty, našli jsme hodně fanoušků a krásné video. Přeju krásný den a čest.